prostý není, dosti randuju se z maličkosti. Představníci třeba kdyby, lidi žili jako ryby. To je dobře náhodou, že nežijem pod vodou. Na vzduchu můžem zpívat nejkupu. Zpívat ti si pod vodou, nejde ani náhodou. Zlubiny, vyšly by jen hudby. To je dobře náhodou, že nežijem pod vodou. Na vzduchu můžem zpívat nejkupu. Zpívat ti si pod vodou, nejde ani náhodou. Zlubiny, vyšly by jen hudby. Jen si představ, milá babi, že jsme byli nepomu krabi. Nebyla bys mou babičku, byla bys mořskou krabičku. Buďme rádi, zlouši, že žijeme na zlouši. Na zemi, už mohneme se zemi. Co se vědě to může dát, třeba ti to pomůže. I když jsi na suchu, hlavně, že jsi na vtuchu. Buďme rádi, bohouši, že žijeme na souši. Na zemi, už uplané sa zemi. Vší se vidě to může, třeba ti to pomůže. I když jsi na suchu, hlavně, že jsi na vtuchu. I když jsi na suchu, hlavně, že jsi na vtuchu. Připravte se ke startu, pozor, teď! Tak dneska seš vítězka, blahopřeju, jak se jmenuješ? Šírová, seš z klubu? Dukla Liberec. No, fajnoj, hezký závod, blahopřeju. Tak ty jsi dneska vyhrál závod, mohl bys mě říct, jak se jmenuješ? František Procházka. Výborně, František Procházka, a seš z kterého klubu? Tady, ze Skuhrova? Dobrý, tak ti blahopřeju, fajnový. Tak jsi vyhrála s velkým náskokem. Jak se jmenuješ? Sofie Vyhlídková. A jsi z kterého klubu? Lomnici nad Popelkou. A ty vyhráváš skoro všechny závody, co? Jo. No tak to seš teda talent, tak jen ať ti to vydrží v zimě. Děkuji. Hele, evidentně ty máš nejvíc energie, jak se jmenuješ a kolikátej budeš v cíli? Já nevím už. A tak tady je někdo ze Slovenska. Tak, první, druhá nebo druhá, první, holky, jak se jmenujete? Prokešová Tereza, Nela Půbalová. A teď mě řekněte, která myslíte, že jste vyhrála? Já myslím, že byla tak na stejno, nebo možná Nelča byla první. No, to jsem zvědavý, co s tím udělali rozhodčí. Já vám teda blahopřeju oběma prvnímu.